ne. Doufám, že už máš holku. Je ti 19. Jsi už dospělej. Nemožné. Celou dobu jsem si myslel, že Eren je gay, protože líbal Armena. Ale asi ne. Asi to není pravda. Mysleli jsme si, že chodíš s Erenem. Ty nechodíš s Erenem? To nemůže být pravda. Erene, to ne! Já jsem na tebe měla crush a myslel jsem si, že spolu budeme chodit a budeme mít spolu děti a všechno. Ej, gay! Tati, musím ti něco říct. Uvědomil jsem si něco. Naposledy, co jsem byl s Arminem venku, cítil jsem něco v sobě. Nebylo jenom v kamarádství, ale bylo to něco... Asi tohle uznáš, že jsem adoptovaný, ale lidi, já jsem gay. Ale nestydím se za to. Jestli neslyšíš, tak poslouchej. Taky něco musím říct. A to je to, že sice mám manželku, ale jsem taky gay. Jsi šťastný? A pravda je, že když jsi byl malej, tak jsem tě znásilnil. A byl jsi těhotnej, ale potom jsi šel na potrat. A teď... jsem smutný, protože jsem chtěl dítě. Vlastní dítě. A ne adoptovaný, jak Mikasa, nebo někdo. Ale asi už to nezměním. Miluju tě, Erene! Nepouštěj mě. Jsi tady taky, že jo? Zeke. Taky tě miluju. Můžeme spolu chodit a můžeme mít super budoucnost, ale... Kdyby tady ne... Co to říkáš? Že jsme spolu spali? Já chci víc! Ještě víc. Nejenom spaní. Chci rovnou děti. 10, 30, 50, 60. Jsi to vůbec ty? Vypadáš staře, ne předtím, když jsme naposledy spolu spali. Já vím, že jsem byl hrozný táta, ale to nevadí. Přece spolu furt můžeme spát, ne? Zeke, miluju tě. Já vím, že se asi budeš myslet, že jsem nějaký pervert, nebo něco takovýho, ale já nejsem. Chci jenom lásku. Tati. Zeke. Přestaň, Erene.